Dobrý den, dneska mám pro vás připravený druhý díl videoseriálu o stavbě dřevěné terasy. V prvním díle jsem vám ukázal, jakým způsobem jsem zakládal dřevěné betonové patky a v dnešním díle vám ukážu, jak jsem zpevnil okraje tady těchto patek, tak aby vlastně terasa měla možnost větrat v horizontálním směru a aby se nic nedostalo pod terasu. Většího než je 8 mm v průměru. Protože bych nerad, aby mi tam běhali nějací hledavci, ale zároveň potřebuji, aby terasa dobře větrala. Takže v minulém díle jsem tady ještě neměl lomovou dreť 0,32 frakce, kterou jsem si nechal dovézt. Je toho přesně 8 tun. Pomocí Google SketchUp jsem si přesně spočítal spotřebu a nezůstal mě ani kamínek, takže to vyšlo úplně perfektně. Dlouho jsem si lámal hlavu, jakým způsobem vyřeším tady tuto hranu. Uvažoval jsem o nějakém pozinkovaném pletivu nebo o nějakém způsob kamionu, protože jsem tam udělal větrací prostor mezi těma patkama. Nakonec jsem použil jedno ze starých prken z fasády, ze sibirských kuřín, které jsem vlastně přišroboval pomocí nerezových nebo speciálních hrutů od Bernera. Martensitické ocely, hmoždinek, které jsem navrtal vlastně do těch patek, takže je to přišroubované a natřené penetrací. Vnější strany jsem použil potom nopovou folii, kterou jsem vlastně oddělil dřevo od hliny a nopová folie vlastně je jenom svisle dolů a odděluje kamen od hliny. Takže potom jsem všechno vlastně natřel penetrací, abych mohl v místech obvodového rámu, abych tam mohl připevnit nebo nalepit IPU. Takže tak toto vypadá. Větrání jsem potom vyřešil výřezem pomocí mafla a přímočaré pily, když jsem udělal vlastně 3 cm zahloubení a použil jsem zbytky titanzinkového děrovaného plechu, který vlastně tvoří větrací mřížku po celém obvodu terasy. V tomto místě bude potom hranol 70 na výšku a 45 mm široký vlastně podkladový hranol ze sibirského modřinu, který bude tvořit obvodový rám budoucí prkené terasy. V prostoru terasy budu hranoly podkládat se starýma dlaždicema ze zrušených chodníků, které vlastně mám možnost nakoupit po 5 Kč, takže tady vlastně jich mám pár vyskládaných a s těma budu tvořit patky pro jednotlivé kotevní body. Dneska je sice neděle, ale protože mám půjčenou vibrační desku a musím ji v pondělí ráno vrátit, takže makám ji v nedělu a taky mě hoří termín, kdy 11.7. potřebuji, aby terasa byla víceméně hotová, takže musím makat i o víkendu. Taky jsem dlouho řešil vlastně tady toto ukončení kolem toho svahu a použil jsem vlastně jednu řadu tvarovek, kterou jsem posadil do zavlhlého betonu, udělal jsem tam základ a dál budu pokračovat s dřevěnou stěnou, která by měla tento tlak v pohodě podržet, protože to není tak vysoké a bude to vlastně zpevněné hranolama. Na vysypání vlastně pod základovou desku záchodu jsem použil betonový recyklát, který mě zůstal vlastně z poslední várky, kterou jsme přivezli, která je vysypaná před domem. Ten mám vlastně tady vzadu, takže ještě mě chybí dosypat pod dřevník, který jsem dneska začal, takže tady vlastně v tomto prostoru bude dřevník. Ta oranžová ryska ukazuje výšku budoucího betonu vlastně podkladového. Je to vyspadované směrem vlastně dopředu kolem domu. Takže tak. Příští týden, čtvrtek, pátek bych chtěl začat dělat obvodový rám a začít celou konstrukci dřevěného vlastně podkladového rámu.